true. Čus. Pojď. Proč tam stojíš v tom bahně? Pepi, pojď. Ahoj. No? Mrkvička. Já za toho nepůjdu, pojď ty. No? Pojď. Pepi, pojď. No? Už kámo ještě jde se sebrat. Ty se nenechal, že? Pojď ale. Chráníš si mrkve? Jdeme, šup. Haló. Pepi. Jdeme, šup. Pojď, dělej. No, jsem to jo. Mrkve. Na. Pepino. Dělej. Na. Jo, už se konečně jdeš. Chňap. Já mě umíš, co to máš s tou ohlavkou. Co to tady máš? Indíru máme v bobce. No, furt něco chceš, co? Jednu. No, teď ho vyčistíme. Dáme ohlavku, vezmeme lunch, dáme kamoša od podku a půjdeme lunchovat. No, půjde na... No, jich dárně se lunchva nedá. Že ty je nervózo. Kuk. Mám nervózního oře. Pepinu. Pepi. Chvíl stůj. Furt tady musíš něco zkoumat. Ještě to musím zvládnout tam cestu jít do rovně přes silnic a jít tam na louku a tam bude budu lunchovat Pepinu. Takže se musím pro tu šírku. Kde je ty? Nervno. Nervóza jedna. Má opacku, protože se potom hned spočí. Spočí tak, aby nebylo jí potom zima. Kde je ty? Jedna. Kam zase jdeš? Pepčo. Tady se nelonžuj. Prr. Tady nemusí se lonžovat ve dvoře.
pepino má namočený seno. Jo. Teď dělí, že tady dveře. A měla už jednu odpotku, to už propotilo, protože nevím, proč se tak potí pořád, tak jsem dala ještě druhou. Má i vyčištěný kopyta, všecko má. Dostala i trochu mysli. Mám všechno pokryzené, jenom vezmu tu odměrku a já se půjdu převlíct, potom jí sundám tu odpocku a pojedu, protože se musím ještě učit. Tak čau. Jo. Tak potom, jo. Proč jdeš tu slámu? Pepino. Hej. Pepi. Proč jdeš tu slámu? Ty trdlo. Čus. Sundáme tu odpocku. Takže tohle byl takový menší vlog. A vlastně teď moc nejezdím na Pepině, protože ona má říjí a je taková, že jak má říjí, tak ona vůbec nevnímá, nepřemýšlí Pepina. Prostě je taková zběsila. Tak proto jí jakož teďka hodně lonžu, aby ona se vydováděla a tak. Já chodím s ní hodně teďka i na procházky a takhle. No zítra to mám školu, mám 8 hodin a musím se naučit do přírodopisu 6 stran na test. Nevím proč 6 stran, to je strašně hodně. No tak se to budu muset asi naučit. A ještě se něco budu učit, se to musím zopakovat, co zítra máme všechno. A potom ve čtvrtek máme ty prázdniny, i v pátek máme ředitelské volno a sobotu a neděl, takže to jsou 4 dny, máme volna. A ve středu máme open space a to je vlastně, to jsou dílny, že si vyberete jakože, jestli vyberete třeba nějaký dílny, která je, to je na 3 hodiny a vyberete si třeba každou 1 hodinu něco jiného a já mám vybraný 2 hodiny kuchyňku a potom poslední hodinu mám nějaký make-up nebo co to je. A to je vlastně jako, že dílny, že tam něco vytváříte nebo prostě něco hrajete nebo něco vaříte a takhle. Taková zábava a mě to baví tady ty dílny. Takže takhle to mám ve středu. Takže budu ve škole pondělí, úterý, ve středu máme ty dílny a potom mám volno. Takže můžu být u Pepiny, ale prý mám mrznou, tak nevím, co budu s ní dělat tam, protože na jízdárnu ji nemůžu. Tam to je takový blbý povrch, ono to klouže, i když třeba neprší týden a pořád to tam klouže. A strašně to barví ten písek černý, co tam je, ten povrch. A na halu to jít nechce, protože ona je strašně malá a Pepina je dlouhá a velká strašně. Takže ona se tam skoro ani nestočí. A na louku to nevím, jestli tak to bude zamrzlá, takže nevím, kam půjdu. Takže tak. A Pepča byla hodná, jak jsem mu lonžovala, máte tam nějaký záběry. A ještě mám natočený to video, jsem včera točila moje věci na koně, nebo na prety, update, jakože co mám všechno novýho a tak. Tak to vám vydám před tímhle videem ještě. A teď se mějte hezky. A doufám, že ten test zítra zvládnu. Takže se mějte hezky a ahoj, do příštího videa. I tried so hard.